Za temné, mrazivé únorové noci se pod vrcholem hory ve větru třepotá prázdný stan. Uvnitř se pátracímu týmu nabízí podivně uspořádaná scéna. Úhledně srovnané batohy a turistické vybavení. Ale z pohledu na samotný stan jim naskakuje husí kůže. Vchod do stanu byl zavřený, ale bok byl zevnitř rozervaný. Proč by byl stan zevnitř rozervaný? A nejen to. Vybavení je v takové oblasti životně důležité. Je zvláštní, že odešli a nikdy se do stanu nevrátili. Kam se poděli? Více než měsíc předtím, než byl opuštěný stan nalezen, se 9 ruských univerzitních studentů, 7 mužů a 2 ženy, vydali na 300-kilometrovou lyžařskou výpravu. Všichni studenti byli ve skvělé kondici a byli to zkušení lyžaři. Věděli, že to nebude snadné, ale těšili se. Měla to být zábava. Vzali si sebou hudební nástroje. Psali si deník. Brali to prostě jako dobrodružství. Skupina vyrazila. Odložila si zásoby, aby si ulehčili náklad. Měli v plánu se vrátit za 3 týdny, 12. února. Ale to se nestalo. Den poté, co se našel prázdný stan, učinil pátrací tým první strašlivé odhalení. Asi 2 kilometry od stanu objevili 2 těla částečně zakrytá sněhem. Jurije Dorošenka a Jurije Krivoniščenka. Byl to skutečně zvláštní nález. 2 těla schoulená k sobě pod cedrem poblíž ohniště. Na sobě neměli nic než spodní prádlo a trička. Krátce na to našli další 2 těla, o kousek dál na svahu. Byl to vůdce expedice Igor Dyatlov a Zanajda Kolmogorová. A i oni jsou jen lehce oblečení. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.